Já vás zdravím a vítám na prvním díle o fukacích harmonikách pro začátečníky. Já vám tady budu ukazovat, jak správně používat tyhle ty cross harp harmoniky, bluesový, desítkový. Lidi se ptají v podstatě, když se chtějí učit hrát, tak v jaký tónině. Těch harmonik je několik, jsou durový a molový. Základ je koupit si durovou, v podstatě Gčkovou, Cčkovou, Ačkovou, Dčkovou, protože princip foukání do těch harmonik je stejný pro všechny harmoniky. Já třeba tady mám Special Tony Honor Gčkovou. Držení harmoniky, někdo ji drží takhle dvouma prstama, že si takhle prostě čapne, takhle si levou rukou jakoby přimačkne k tomu, a takhle fouká. Já ji objímám malinko víc, v podstatě ten tón tady těma prstama jakoby uzavřu, jo, ten průchod toho zvuku, co z té harmoniky poleze. Ještě vám ukážu jednu věc, proč do té harmoniky nefoukat jako blázen, protože já tady mám jednu rozebranou. V té harmonice jsou takovýhle plíšky, když se podíváte potom zblízka, jo, který se vlastně ohybají nahoru a dolů, záleží na to, jak do toho foukáte, to znamená, když prostě se hodně nadechnete, a tak ty plíčky se vohnou a harmonika je přefouklá a v podstatě vám nedá ten tón, který byste od té harmoniky čekali. A vrátíme se k té Gčkový, takže držení je jasný, jak foukat, nebo jak ji v podstatě dát do pusy. Čím vlastně víc tu harmoniku budete mít v puse, tak tím rozsáhlejší budete hrát akord. To znamená, že já mám Gčkovou harmoniku, takže do toho fouknu, tak mi leze tón G. Jo, takový plnej G akord. Princip dechání je u harmoniky docela hodně důležitý, protože měli byste v tom dechu a nadechování mít určitou rezervu, abyste se jako nezadechali a potom v podstatě nedáte ty správný tóny, který byste chtěli. Začít můžeme v lehký doprovodný linii. Doporučuju si, abyste nefoukali zbytečně moc, tak doporučuju si prstem, je to docela jako divný, ale prstem si ucpat tyhle těch 8 dírek, které tam jsou, a budeme v podstatě hrát na jedničku a dvojku. Jednoduchý basový doprovod, který jsem tady hrál na začátku. Je to vlastně nádech, výdech, nádech, výdech. Když si vlastně ten prst dáte pryč, tak ono to jde hrát taky to v těch plnějších akordech. A jo, slyšíte, jak ten zvuk se v podstatě mění. Jinak, co se týká toho dýchání, tak určování to jde hlavně o určování i dynamiky. Jo, že byste prostě do toho můžete hrát hodně potichu, můžete jakoby ten tón rozkmitat, jo, že uděláte. Jo, furt se nadechuju a kmitám. To kmitání dělám tak, že v podstatě jak se nadechuju, tak jazykem na horní patro v podstatě jakoby přerušuju ten nádech, tím pádem ta harmonika se mi takhle rozkmitá. Stejný to je i u vlastně, když do toho budete vdechovat. Taková ta dynamická frekvence by měla být vlastně v línii toho dechání. Jinak co se týká těch v podstatě jinak než nadechovat a vydechovat na tu harmoniku nejde prostě. Jo? Prostě jste omezený v tomhle tom, můžete samozřejmě postupovat někam dál. A já jsem se třeba na to naučil tak, že jsem fakt tu harmoniku vzal do pusy a zkoušel jsem to. Jenom prostě zkoušel jsem to, co mi to udělá, když prostě fouknu sem, co mi to udělá, když prostě rychle přejedu. Takže to doporučuji i vám, protože je to úplně nejsnažší začátek, jak začít. Tady těm harmonikám ještě, těm desítkovým, se říká cross harp. Cross harp, protože se na ní dají hrát takový lehký ohýbaný tóny. Ty ohýbaný tóny jsou o tom, že tu harmoniku v podstatě si jakoby nakroutíte v puse nějakým způsobem a hrajete vlastně by přes jakoby šikmo, takže on vám to vydá takovej ten zvláštní tón. Jo, když mám tu harmoniku takhle v puse.
Jo. Takže tohle to je, proto jsem říká cross harp harmoniky. Takže základ doporučuju prostě opravdu dechat. Klidně se postavte, ono když sedíte, tak přece jenom to břicho prostě máte takový jakoby skleslý, záda máte úplně v pytli. Takže doporučuju se třeba i klidně postavit a hrát ve stoje. Pořádně se vydechnout, nadechnout, protože ta rezerva v tom dechu je důležitá. Protože když se třeba hodně nadechnete, tak potom to jako nestačíte vybírat a nevíte potom, co s tím. Jo. Takže opravdu s přehledem, s rezervou začít jenom lehký nádechy a výdechy kdekoliv. Jo, v těch basových liniích, třeba někam dál. No a já si myslím, že to je pro teď všechno.